Manžel ze začátku špatně chodil, měl velké bolesti páteře, no, šel potom k lékařům a tam mu diagnostovali výrůstky na páteří. Byl dvakrát na operaci, jenomže teďka ty bolesti byly zase před 3 rokama neunesitelné a manžel vůbec nespával. Tak jsme se na to domluvili, že to zkusíme. Jak léčebné konopí rozmnožit? Komu ho předepsat? A co všechno o něm ještě nevíme? V seriálu o vědě, vědcích a jejich projektech hledáme všeru světlo, které by pomohlo vysvětlit problematické detaily života v našem světě. Na jedné straně pěstování konopí se zdá být taková jako běžná činnost, která je rozšířená mezi populací, ale vypěstovat konopí ve standardizovaných podmínkách s tím, že na konci budeme mít garantováno to, že úroveň obsahových látek je stále stejná, tak je z pohledu léčby a z pohledu medicíny to nejdůležitější. Léčebné konopí se nepěstuje ze semínek, ale klonuje v laboratorních podmínkách. V nemocnici u svaté Anny pracují se 7 odrůdami. Od letošního léta mají jako první nemocnice na světě i vlastní pěstírnu. Je na tajném místě a je v ní téměř sterilní čisto. Rostliny, co v ní rostou, zatím neléčí, slouží pouze k výzkumu účinných látek, především kanabinoidů. Celkem jich konopí obsahuje víc než 200. Prozkoumáno jich je sotva 5. Kromě výzkumu má pěstírna sloužit i k léčbě pacientů. Až se v roce 2022 změní legislativa, přestane být brněnská nemocnice u svaté Anny závislá na dodávkách léčebného konopí ze zahraničí. Tak má světlo. Mechanismus účinku konopí je známý ne moc dlouho. Je to otázka několika v podstatě posledních 10 let a ten smysl tak je popisován na úrovni endokanabinního systému. Můžeme ho přirovnat k něčemu, jako je imunitní systém v lidském těle, ale jak říkám, v posledních 10 let tak byly postupně popisovány receptory v lidských tkáních pod označením CB, kanabinoidní receptory, a na tyto receptory tak působí a spojují se s nimi právě látky obsažené v konopí. V těle máme zámky a kanabinoidy do nich zapadnou jako klíče, které dokáží stlumit bolest. Na stejném principu tlumí bolest například opium. Konopí je ale k lidskému tělu mnohem šetrnější. Funkci kanabinoidů a dalších v konopí obsažených látek vědci testují nejdřív v laboratoři, pak na laboratorních zvířatech a nakonec na zdravých dobrovolnících. Ti lehávají na tomto speciálním lůžkovém oddělení. Podstata je v tom, že léčivo je zde nové, je zde 6 let na českém trhu a zkušenosti ty největší tak máme v léčbě chronické bolesti. V oblasti neurologie, tak ať se kolegové neurazí, ale začínáme. Těch lékařů, kteří konopí používají jako běžnou léčbu, tak není mnoho, ale je to otázka času, je to otázka osvěty a vlastně používání a zkušeností pacientů. Poprosím další, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Zdravím vás. Tak, jak se daří? Hlavně v noci, že spím, ten nejhlavnější. Přes den to už. Jasně, ten odpočinek je udělal úplně hodně. Úplně kde jinde. Naši pacienti většinou jsou lidi, kteří mají nějaký důvod ke chronické bolesti. Chronická bolest je i v mezinárodní klasifikaci nemocí vedena jako nemoc. Tuhle nemoc nemůžeme asi vyléčit úplně. Jo? Většinou jsou to jak vlastně s nevratným postižením zad, já nevím, s nevratným postižením tamhle při revmatoidní artritidě a podobně. Takže vlastně my tady léčíme, ovlivňujeme tu chronickou bolest. Zdánlivě jenom příznaky, ale ty nemoci nejdou vyléčit. Večer si dám o 8:30 si dám jednu tobolku, jo, a potom těch 9:30 během hodinky se setím v takové euforii úplně uvolněné. Já mám víc operací, já mám 3/4 žaludku pryč a ty těžké prášky, které jsem brával,
mi to dělalo hrozně zle. Snahou při předepisování konopy není udělat pacientovi nepřetržitý večírek. Jo, jde vždycky o poměr těch vedlejších účinků k poměru těm příznivým účinkům, jakýsi index užitečnosti, řekněme, jo, kdy to konopí tady s nebezpečím a s vážností vedlejších účinků opravdu ten poměr, jak bych řekl, cena výkon má vynikající, takže moc konopí nemůžeme ublížit, můžeme hodně pomoci, na rozdíl od spousty jiných léků či jiných přípravků. Tak já bych vám teď chtěl ukázat, jaký vypadají různé formy těch obsahových látek, co jsme z toho konopí schopni potom získat. Hlavní roli samozřejmě hrajou kanabinoidy, nejznámějším je vlastně to THC, delta 9 tetrahydrokanabinol a CBD kanabidiol. No a pak tam hraje samozřejmě v tom komplexu ještě roli další látky, které jsou v tom konopí, což jsou terpeny, flavonoidy, terpenoidy. Tohle je vyizolovaný skoro 100% kanabidiol. Který z těch kanabinoidů je vlastně nejvhodnější a nejlepší pro kterou diagnózu? Je otázka poznání, protože konopí funguje na souhře spektra účinných látek. Víme, že jich je tam dneska dohromady snad více jak 2500. A co umíme, tak je standardizace. Umíme vytvořit léčivo, které je ve svém okamžiku stále stejné, ať už je vyprodukováno na jaře, na podzim, tak ta poenta je v tom, že víme, že ty hladiny těch obsahových látek jsou tam stále stejné. Tobolky plněné léčebným konopím užívá v nemocnici u svaté Anny asi 250 pacientů. 90% ceny léku hradí pojišťovna. Surovina ovšem pochází z Nizozemí. Léčebné konopí z místní pěstírny bude připravené snad příští rok. A až se podaří rozluštit funkce dalších kanabinoidů, budou nové odrůdy konopí pomáhat pacientům s dalšími diagnózami. Na základě toho konopí já můžu říct jenom jedno, že mě pomáhá hodně od bolestí a od nervů. Já jsem byl nervózní, mě kousalo celé tělo a takhle k ne. No až agresivní zbyl. No, býval jsem agresivní, no. A teď ne. Já jsem ráda, že to bere moc, protože on je opravdu klidný, není takovej výbušný, agresivní. Je prostě je příjemný, tak jak byl, když jsem si ho brala. No. Kéž by to tak bylo furt.